Pavel Eisner v jedné krásné knižce, která se jmenuje Chrám a tvrz, napsal takovou mozeskou větu, já ji asi neřeknu přesně, ale je to asi tak, že všeobecně se má za to, že když Pán Bůh chtěl udělat něco hezkého, tak stvořil mladou hezkou holku. Ale ve skutečnosti to je jinak. Když se Pánu Bohu něco opravdu měl povíst, tak stvořil pěknýho mužského v těch nejlepších letech. Ovšem, musí se povíst. A myslím, že to platí přesně o panu Hrušinským. To je mužský, který se poved. Co mě dal otec? Otec mě dal hlavně život. A to je to nejdůležitější a to... Myslím, už se nemusí nic jiného říkat. Já doufám, že talent. Ještě to nevím, doufám. Stále ještě doufám. Ředitel tehdejší Barandovský, takže pokud chci hrát v tom a tom filmu, tak pouze pod nějakým jako jiným jménem, jo? Takže to pak hrál někdo jiný. A tehdy Honza jim řekl, že jméno Hrušinský má pro českou kulturu takový zvuk, že zakázat mu to může jedině táta, aby se tak jmenoval. A nikdo jiný. Pochopitelně Kovář třeba má snahu, aby jeho syn pokračoval v tom, co on začal. Že já myslím, že to je velice příjemné a že to je trošku taková jako katérie, když někdo říká, že to nechce, nebo proč, no tak. Důležité je nenutit nikoho k ničemu, že? Já už to říkal tolikrát, když jsem se narodil za jevištěm a málem na jevišti je. Takže už si připadám trošku jako papoušek. Přímo v zajevištěm se narodil. A když neuměl chodit, tak ho používali na divadle jako rekvizitu a když se naučil chodit, tak všechny dětské role hrál. No. Včetně holčiček, který nenáviděl. Při každé příležitosti jsem chtěl lidem ukázat, že žádná holčička nejsem, že jsem chlapeček. Takže jsem sundal paruku, kterou mi rapili, kterou jsem nenáviděl. Já si myslím, že to je vůbec nejlepší škola, jaká existuje. Protože mě od malička učili mě chodit napřed po zemi, potom po jevišti. A on, to je dost velký problém. Do dneška jsou lidi, kteří nedokážou přejít třeba jeviště Národního divadla. Ale když tam přijdete, ona je to strašná dálka. A přejít to tak, aby vám to lidi věřili, že někam jdete za nějakým účelem, to je rozdělký problém. A málo lidí to dokáže. Vy to znáte, to povídání o Broukovi a o stonožce. Tak potká Brouk stonožku, která si to tady vykračuje. Po pěšince. Brouk se na ní kouká dlouho. A pak povídá, poslouchejte, paní, vy tak krásně pletete těma nohama. Jakou to máte metodu na to, když ta první noha se nadzvedne, druhá se pokrčí, třetí dopadne, čtvrtá se. A stonožka na něj kouká a povídá, počkejte, prosím vás, jak to říkáte, první noha se nadzvedne, druhá se pokrčí, třetí. A začala o tom přemýšlet a od té doby neudělala ani krok. Já bych vám to řekl jenom takovým jedem. Já jsem znal jednoho herce, když jsme se dostali spolu na jeviště a díval jsem se mu do očí, tak jsem tam neviděl nic a viděl jsem za ním zeď. Když to u těch ostatních, v těch očích, co si bylo, že? Co předávalo zase impuls tomu druhému člověku. Tak by to mělo vypadat asi.
mně se nechce nějak předem si nějak zafixovat tu figuru. Já to mě vždycky Macháček nadával, ale pak to pochopil a nechal mě být, protože já jsem začal naplno hrát třeba až při generálních zkouškách. Co ty, tati, taky pracuješ? Když ty máš práci, tak já mám taky práci. Kdy už nic nerušilo, někdo do toho nemluvil a bylo už to ve světlech a v tom pak se člověk už může soustředit jenom na to, co chce. Prostě říct. Strašně moc práce zase nemám. Co? No víš, Jalmare, tak strašně moc práce zase nemám. No, víš, Jalmare, tak strašně moc práce zase nemám. No tak, ta herecká paměť je taková dost podivná věc. Já si některé role, které jsem hrál třeba před 20 nebo 30 lety, dodnes pamatuju. Samozřejmě ne všecko, ale některé ty výstupy mi uvízly v paměti a zůstaly tam do dneška. Některý lidi se učí doma, nebo to. Já jsem se to naučil vždycky ze zkoušek spíš, proto a z aranžma, hlavně po aranžma, protože už ten text je s tím aranžma spojený. Já myslím, že každý si musí jít svou cestou, že? Teď to bude pro paní Hrušinskou. No. Říká se, že to musí jít přes mozek, přes srdce a ještě je tam jeden orgán. A když jeden chybí, tak je to špatný. To vím ze zkušenosti. Já bych vám jenom ukázal tadyhle to, jestli to chcete si zabrat. Že to nebylo za angažovanou činnost. Jestli to zaberete to takhle. Je to dost zajímavý, protože spousta národních umělců dostala ten titul za takzvanou angažovanou socialistickou činnost. A já to dostal za něco zcela jiného. Ale to ku podivu, velice jsem se podivoval, že tyhle věci dokázali rozlišit. A i slovenské. Vy jste jednou mluvil o jednom takovém řádu, který se uděluje ve Francii. Ano, to je čestná legie. A to já myslím, že je krásná myšlenka, ta legie nesmrtelných. Že? Poznal jsem tady mnoho vynikajících lidí. Skutečně rád říkám. Ovšem poznal jsem také ty druhé, že? My jsme tomu říkali, neunesl tíhu moci. Já jsem dostal několik nabídek, velice dobrých. Byla to anglická agentura Al Parker, která zastupovala Oliviera třeba. A nabídli mi zastoupení pro Spojené království, že jo. Poslali mi smlouvu. A protože šlo o právní věci, že jo, tak jsem ji dal na Prago koncert a tam leží do dneška. Pak to byl americký, já nevím, jak on se jmenal, Kroner nebo tak. Takhle nějak. Byl to člověk, který zastupoval Voskovce. A Tverik mi tenkrát říká, Dido, člověče, já se celý život snažím, aby mě zastupoval a on si vybere tebe. Taky k tomu nedošlo, protože už mě nepustili. Nepustili nikam. S Moskalíkem jsme měli dělat kampána ve Švýcarech, kterýho jsem měl dělat, nepovolili. S Menslem jsme měli dělat 630 dílů Švejka v Německu, v západním tenkrát, ještě než bylo spojené Německo, že? Nepovolili. A v době, kdy jsem nesměl ani do televize, ani do toho, za mnou přišel jeden z našich šéfů. Já nevím, jestli ho mám jmenovat. Nic by se nestalo, byl to pan Prokoš. Že? A říkal mi, prosím tě, já bych potřeboval, aby si zašel do televize a aby si tam řekl, že se ti nic neděje. Já jsem říkal, no ty jsi dobrý, víc. Za prvé, víš, sám já tam nesmím totiž, jo? To by si musel nějak to tam zařídit.
A abych říkal, že se mi nic neděje, to by nebyla pravda. A zase lhát těm lidem, to by taky nebylo dobře. No tak o to pustím. Jednou jsem panu Verichovi napsal k narozeninám, protože nebyl v Praze. Něco v tom smyslu, že je to velice příjemné dýchat jenom vzduch s člověkem, jako je on, i když na ten vzduch máme svoje názory. A pan Verich mi poslal z Vídně dopis. Milý pane Hrušinský, děkuju vám. Já bych vás měl rád, i kdybyste si na mě nevzpomněl, protože umíte a já jsem fanda na lidi, co umějí a seru na ty, co neumějí, i když některých je mi líto. Ale Steinbeck, teď se chlubím, mi jednou řekl, že se mu líbí, co jsem o něm napsal, protože jsem ho chválil. A já mám rád, když jsem chválenej, dodal. Když Steinbeck, tak proč já ne? Tak vás teď mám ještě radši. Ahoj. Jan Verich. Nejradši mám takový ten konec toho jara a léto, protože to je jediná příležitost se sejít s celou tou rodinou. A v Plení na chatě tam chodíme na ryby. Na tom místě máme chatu. Po letech jsme si postavili chatu, kde jsme měli rande první. Naše chytám ty malé rybičky. No mně se na tom nejvíc líbí to, že si tam spolu sedneme a můžeme sedět a můžeme tam sedět celý den a jenom koukat do té vody. Je to strašně pěkný. A co chytáte? No, tak buď to na rybičky, dravce, nebo na žížaly. Jíte je taky? Žížaly? Ne. Jo, pardon. Ryby. To jsem neskoušel. Jím. To je ten český gaben, který když něco řekne, tak to skutečně platí. To je takový ten poslední bard divadla teda a filmu. A je to muskej, jaký má být. Muskej, který jehož slovo má hodnotu, ale který taky dokázal naspívat mý mamince na pásku. Máš-li mě jen trochu ráda, nech mi sáhnout na prdel. A to je pan Hrušinský. My jsme čekali větší štáb, takže včera se vařila
konev, držkový polívky a takovýhle věci a objednávali se kremrole a takhle. Já se nepovažuji tedy za režiséra, já jsem herec, který někdy taky napíše knížku a někdy režíruje a jsem zastánce režírování v klidu. Já mám rád při zkouškách pohodu, legraci, humor. Nikdy nezvedám hlas, považuji divadlo za jaksi první úkol svého života a jsem rád, že po letech uvádím zase svou hru Dva muži v šachu. Teď tedy v Mladé Boleslavi. Naci, kdo dobývají tvrze šavlemi a ženy, přednesem veršu na těžkou, přetěžkou samotu žen. Na lásku a věrnost mužů. Dělám už léta divadlo jiného typu. Dělám je rád. Normální muž by to asi nedokázal. Ano, to je ono. Jste takový jiný, takový výjimečný. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Víte, to je jeden z mých dvou velkých učitelů. Ten první byl o 13 let starší než já, to byl Jan Werich. A ten druhý je přesně o 13 let mladší než já. A to je Jiří Suchý. A já jsem třeba s Werichem dělal skoro 6 let a celou tu dobu jsme si vykali. Já jemu pochopitelně. A teprve asi 2 roky po skončení spolupráce mě navrhl, abychom si tykali. Já to přijal, to byla pro mě čest a blaho, ale myslím si, že do dneška lituju, protože pro mě zůstává panem Werichem a já i ve vzpomínkách vlastně mu vykám. To je zajímavé, já vám jsem prošel takovým obdobím, to mě bylo takových 13, 14, 15 let, kdy jsem nenáviděl slovo kultura, hodnota, to jsem nenáviděl. Já jsem vědomně, to jsme byli v Evropě jenom 2, já a Josef Goebbels. Já jsem četl nejhorší knížky, já jsem přečetl třeba Irču a Lexu. Celou Červenou knihovnu jsem přečetl. Jo. Nejhorší hudbu jsem poslouchal, nejblbější filmy té doby jsem vídal. Takže já jsem potom prošel takovým zlomem a to bylo zásluhou Vítězslava Nezvala. Jeho knížka Dolce far niente mě obrátila o 360 stupňů a začal jsem mít rád kulturu. Myšlenka je letmá. Myšlenka krouží kolem hlavy. Dotýká se jí. Ale věta, to už je tvar. Tam už je nutno najít slovo, slovo klást ke slovu, rodit věty, souvětí, odstavce, stránky. Strach z něčeho vnějšího nemáme, jenom ze svého tělíčka, které stárne a chřadne. Já pořád ještě i tady na chalupě nezahálím, takže činorodost pro mě to jsou koláže. Já teď vystřihuju a lepím, protože koláž je vždycky lepenej obrázek, že jo? Tak já jich tady za srpen letos udělal asi 50. To je taky takový jeden z procesů, kterým člověk oddaluje to pomyšlení na smrt a možná, jak říkám, i smrt samo. Takže zkusíme to spojit třeba s tím, to je jedno, že? Tady mám lepidlo, štětečky. Mám kde? Štětečky to nejsou, momentálně je to možné. Zdraž natáčíme, to snad není pravda tohle. Ne, to nejsou. Tady mám takový zvláštní štětky jenom na ty kole, na to lepidlo. A já už vím. Žena je vyplachuje a nechává je v koupelni. Ježíš Maria. Tady jsem vám nachystal těm kolážím hudbu, kterou sám rád poslouchám. Je to černošská klavíristka Dorothy Donegan. Pustím. Já už na hříchy nemám ani pomyšlení, ani léta,
Tak jako když se někdo dívá na filmy pro pamětníky, tak já se dívám na erotické filmy. Je to pro mě taková vzpomínka a mám erotiku rád. Já jsem byl dítě bujné, no bujné ani ne, to se nedá říct bujné. Zkrátka, teď to řekla moje žena tady vedle. Byl jsem dítě blbé a za největší úspěch svého dětství považuji, že jsem nebyl vlastními rodičemi utracen včas. A jak to je? Zůstalo mu něco z toho doteď? Ne, on je hodnej. On je hodnej, ne tak černobíle, to bych neřekla. On samozřejmě dovede udělat pěkný průsery, ale v podstatě on je strašně hodnej. Proto myslím, že s ním ještě žiju taky. No tak tohle je zeď ze zdejších pískovců, kterých je tady plno všude v okolí a máme ji na mnoha místech kolem zahrady. To je dílo mé ženy, ta si vymýšlela zdi jako Karel IV. Hladovou zeď, tak ona tyhle. Mně to připomíná jeden krásný židovský vtip. Zeď nářků v Jeruzalémě, tam stojí ti ortodoxní židé a modlí se k té zdi, že ho čelem až na ní. A u jednoho z nich se zastaví turista, cizinec a říká, prosím vás, co to tady děláte? A ten žid mu říká, no, modlím se, hovořím s Hospodinem. Přímo s Hospodinem? Říká, ano, radím se s ním. Radíte se s ním? A on vám odpovídá? Říká, ne. To je jako když mluvíte do zdi. To je takový záběr z Koridy. Pablo Picasso, jeho žena, Jean Cocteau vedle. A tahle fotka, to je pro mě povídka. V Koridě nebo dole v aréně se děje zřejmě něco neblahého, protože jeho žena se leká, to je jasný výraz uleknutí. Jean Cocteau má výraz pohoršeného intelektuála nebo dotčeného intelektuála, který vidí krev. Dítě za ním se leká. Tady dva mladí lidé se dokonce smějí, protože to má asi komický efekty. A jediný Picasso nemá žádný výraz, jenom se dívá. A nejenže se dívá, on vidí. Nesu ti květiny, nebo tě zbíjeli. Tak jsem si řekl, že přinesu květiny. Není bílý. Není bílý. Jsou narozeniny. No proto. To musíš vždycky poplést. Pro mě je to svátek i narozeniny. Tím to máš odbytý i za svátek. I na příští rok. My jsme spolu, to je strašný, my jsme spolu 47 let. Pořád s tou též ženou. Ale zaplať pánbu za to. Děkuji. Ano, měli jsme taky krize samozřejmě. Patrně mou vinou, že jo? Ale díky toleranci a humoru jsme to posléze překonali, protože tolerance a humor jsou základní ingredience každého podařeného manželství. Pokud jde o to, aby manželství bylo podařené. Ano. To je zajímavé, že třeba Miloš Kopecký, který absolutně nenávidí pojem i skutečnost manželství, je už 5x ženat. Což mě připadá, jako když si zapřísahlý vegetarián nosí do ledničky zásoby vepřového masa. A to tam netočte, bro. Proboha, Miloš by mě nakop. Měli jsme syna Honzu, že jo, což bylo mé velké štěstí, no a přišli jsme o něj. Zvláštní shodou při natáčení televizního seriálu byli jednou dva písaři. A byl to Jiří Sovák, který mě to sdělil. Odvezl mě z místa, kde se to stalo, do nemocnice, tam mě dali injekci na uklidnění a on mi řekl plnou pravdu. Máme ho tady uloženýho v kytlici na kytlickém hřbitůvku a vzpomínáme na něj velice často a rádi. Studoval FAMU, chtěl dělat dokumentaristiku, že jo, za kamerou. On měl smysl pro nesmysl, my jsme spolu vedli několik dialogů, takže měl po mně smysl pro tento druh humoru. A po mamince měl laskavost, dobrotu. Smrt v podstatě je vždycky blízko. To je jedno, jestli je vám 24 nebo 77, to je jedno. Smrt číhá vždycky. Já jsem dokonce byl
u svého umírajícího tatínka a přiznám se, že jsem mu ještě podvázal bradu a nedokázal jsem mu zatlačit oči. To mě dodneška mrzí. A taky jsem to nebral jako úmrtí, jako akt, který se odehrál před mýma očima a který je mi ještě vzdálený. Taky jsem, pokud si vzpomínám, na jeho pohřbu neplakal. No, teď jsem se blbec dojel, je to možný. No jo, ale v životě mě tohle nedojelo. Dojímáš mě ty. Co? Ty mě dojímáš. Když uděláš guláš. Chtěli byste si někdo vzít něco k pití nebo tak? No, řekněte si. Ba i víno je tady. Víno, limonáda. Když pracuji, tak se mám dobře. Já skutečně považuji práci za blaho, za rozkoš. Vlastně už za jedino v mém věku. Mně to menší připadá větší než to větší. Než to malé. Než to malé. Ale už jsem blízko. Skoro. A... To dojde. Textově to dojde. To je dobrý. Já myslím, že ve víně je-li mírně používáno a mírně použito, je určitá pravda, že člověk je potom otevřenější, pravdivější, upřímnější. Ale že by v každém víně byla pravda, v některým je spíš voda. Jdem znova teda to tež. To tež, no. Všimněte si, pane režisére, že režíruji z paměti, tak jako Bernstein diriguje. Anglicky už neumím nic. Anglicky umím jenom bonsoir, a to ještě ke všemu španělsky. To víte, že jsem byl letos nominován na Oscara, to jsem vám říkal. Ne, neříkal. No, byl jsem nominován na Oscara za to, že jsem pozdvihl úroveň americké kinematografie tím, že jsem v žádném jejím filmu nehrál. Humor je krásná věc. To je základ života, to je krev. Humor je krev. Probíhá celým tělem. Jestli jste se všiml, kdekoliv se říznete, jo? Třeba při holení, tak všude je krev. A krev má být všude v životě. Krev má být v politickém projevu, ve vědeckém pojednání, v učitelově kázání. Ve všem má být aspoň zrnko humoru. Tak na ten humor.